Už dlouho se chystám natočit video na téma ovocné, výroba ovocných placek, říká se jim taky někdy kůže ovocné nebo ovocné trubičky. A protože vždycky, když je někam sebou vezmu ty trubičky nebo ty placky nakrájené, tak mají velký úspěch a kamarádi mě vždycky prosí, abych jim řekla svůj postup, jak ty placky dělám, jak je vyrábím. Můj kamarád něčemu podobnému říká sušeláda, takže vlastně suší rozmixované ovoce s různými semínky, oříšky a podobně a suší buď na sluníčku nebo tedy v sušičce, potom to láme na kousky a dává si to v zimě vlastně místo vitamínů, místo čerstvého ovoce. Já jsem spojila dva recepty, takže je to vlastně, dá se říct, ta jeho sušeláda s těmi kůžemi nebo plackami či trubičkami dohromady. A teď vám ukážu, jak vlastně ty placky já vyrábím. Protože jsem si vytvořila nebo tak jako vychytala postup na mou sušičku, tak možná většině z vás to nebude úplně fungovat, ale aspoň ten postup, jak připravuju tu hmotu, to by mělo být u všech stejné, potom záleží na tom, jaké máte sušičky. Z čeho můžeme ty placky dělat? Je to úplně jedno, můžete použít jakékoliv sezónní ovoce, takže teď koncem jara, začátkem léta, to byl třeba rýbíz, maliny, ostružiny, josta nebo angrešt. V současné době my třeba máme hodně meruněk, takže zpracovávám meruňky. Potom bude doba určitě nějakých mirobalánů, renglot, švestek, pak přijdou jablka, hrušky, může to být cokoliv. Cokoliv, co máte buď doma na zahradě, nebo kdo nemáte zahradu, tak doporučuji právě třeba ty mirobalány, říká se jim lidově špendlíky. Takže jsou to buď ty žluté nebo červené, kulaté slivoňky, které rostou téměř všude, takže si je nazbírejte, ty jsou na tyto placky taky velmi vhodné. To ovoce si připravíte tak, že vlastně ho pořádně umejete, případně vykrájíte, pokud se týká těch meruněk, které nám hodně padají ze stromu a jsou otlučené nebo nějak omačkané, trošičku nahnědlé, podobně zhnilé vyhazuju samozřejmě, ale ty omačkané ty vykrojím, vypeckuju a připravím si. Takže tady mám připravené už meruňky. Nahážu je do mixéru a vytvořím si takovou hodně řídkou, jemnou hmotu. Takže rozmixuju, já jsem si to už předpřipravila, abych tady nehučela s mixérem 5 minut nebo 2 minuty, nebo jak dlouho to trvá. Do hladka vymixované, takže já si teď ten mixér otevřu. Vyndám si tady ten nůž. A tady ta hmota zhruba v tom mém mixéru, je to, dávám to tak do poloviny až 3/4 ty meruňky do této misky, takže tu hmotu si vyleju na připravený hluboký talíř. Já to mám vychytané na ty moje plata sušičky, kterou vám za chviličku ukážu, takže vlastně tady tuto dávku vyleju do hlubokého talíře a mělo by mi to vystačit tady ten hluboký talíř zhruba centimetr pod okraj, na 2 ty plata. No, takže to vám zase ukážu v dalším vstupu, protože teď zrovna mám sušičku plnou. A ta moje sušička je stará vlastně jedna z prvních sušiček, které se k nám dovážely ještě za totality ABC, potom byly ještě prodávané pod 2 dalšími názvy, ty už si bohužel teda nepamatuju. Ale jsou to takové ty klasické kulaté sušičky s plastovýma platama. Tady už mám placku, která je po 2 hodinách sušení. Jo, takže takováhle plata, takhle to vypadá. Já si ta plata vlastně jemňoučce potřu kokosovým olejem a potom se mi ty placky, jak se usuší úplně, tak se krásně sloupnou. Musela jsem to vychytat, protože za začátku jsem dávala pečící papír, to se mi lepilo, bez oleje se mi to lepilo, nenechala jsem to třeba dostatečně uschnout, takže se mi to lepilo, nedalo se to sloupnout. Takže teď opravdu jemňoučce potřu kokosovým olejem, naleju tam, a to vám ukážu v dalším vstupu, jak přesně tam leju tu hmotu, jaký je poměr, jaká je tloušťka a podobně. Takže mám připravenou hmotu, rozmixované ovoce. Záleží na tom, jestli sladíte, nesladíte. Já to kyselejší ovoce doslazuju.
doslazuju buď medem, anebo mám kokosový cukr. Takže kokosovým cukrem není toho potřeba moc tam dávat. To kyselejší ovoce, třeba zrovna ty mirobalany a meruňky, ještě tím teplem trošičku zkyselejí, takže je lepší tam trošičku toho, zvláště třeba pro děti, toho zdravějšího cukru dát, nebo toho medu, ale zase přiměřeně. Takže dávám dvě takovéhle malé lžičky. No a potom můžete vlastně do toho použít cokoliv. Buď to nechat jen tak, úplně bez ničeho, nebo si to obohatit nějakými dalšími ingrediencemi. Já používám dost často nějaká semínka. Takže mám tady konopné semínko loupané, chia semínka, pak tady mám slunečnicová semínka a kokos. To jsou takové čtyři moje nejoblíbenější ingredience. A potom koření. Můžete použít zase buď úplně bez koření, nebo použít třeba, mám tady s kuřicí mletou, nebo perníkové koření, docela ráda používám. Ono to pak hezky voní, ty placky, opravdu je to trošičku jako perník. Takže toho koření si tam dáte zase přiměřeně, takže možná tak maximálně jednu malou lžičku. Já tam dávám tak půl až jednu, záleží na tom. No a těch semínek zase záleží podle vaší chuti a podle vašeho vkusu. Takže moje nejoblíbenější kombinace je z kořice nebo perníkové koření, kokosový cukr, trošička, potom trošku, zase tak lžička, dvě konopných semínek, chia semínek, tam můžete dát kolik chcete, můžete potom nechat chviličku třeba je i nabobtnat, než to nalejete na ten plát. No a slunečnicová semínka, ta jsou taky super, nebo dávám i třeba drcené oříšky, mandle a podobně, ale mělo by to být trošku najemnější, ty slunečnicové semínka už jsou docela dost velký, a potom někdy to tvoří na těch plackách takové jakoby mezery. Nedá se to úplně pravidelně jako rozetřít na ty plata. Samozřejmě záleží, co máte za sušičku, takže pokud máte jinou sušičku a jenom to tam rozlejete, tak to asi problém dělat nebude. Takže tady tu směs si teď zamíchám. Pořádně to promíchám tak, aby hmota byla ze semínky po celém objemu. A tak to mám připravenou hmotu na sušení. Teď, jak jsem říkala, mám bohužel sušičku plnou, takže vám to neukážu teď, ale natočím ještě potom jeden vstup, jak tady ty dva připravené talíře, mám vlastně dva ty talíře, protože mám čtyři plata, kdybych měla šest plat, tak budu mít tři talíře. Mám to už opravdu to množství vychytané tak, aby ta placka nebyla ani tenká, ani tlustá, aby se dala dobře sloupnout. Takže to vám ukážu v dalším vstupu. Můžu si nechat zatím tady třeba 10 minut ta semínka nabobtnat a případně, když potřebujete zpracovat větší množství, třeba těch meruněk, zrovna jako já, tak si můžete tu hmotu předpřipravit. Já si zpracuju ty meruňky naraz, protože přivezu třeba dva kuše a tu hmotu si namixuju do plastové krabičky zavřené, dám tu plastovou krabičku zavřu a dám ji do ledničky. Tam mi to vydrží do druhého dne, když vím, že budu moct sušit. Sušení mě trvá zhruba 5 hodin těch placek, takže vím, že když přijdu z práce, tak ještě dosuším do večera jednu várku a přes noc pak dám další. Když mám čas a jsem doma, tak ty plata trošičku prohazuju, protože ta sušička nesuší úplně pravidelně, to zase musíte taky si vychytat podle svého typu sušičky. No a mám za 5 hodin hotovost, ruluju, dám do 5-litrové nebo 4-litrové sklenice vodokůrek, zavřu a mám hotovo, mám připravené dárečky pro spoustu kamarádů a pro mocné jazyčky. Takže se těšte na další vstup a na výsledek. Mějte se hezky, loučím se s vámi a těším se u dalšího vstupu. Ahoj!